krásný pátek, nebo teda krásný, hrozně prší a další dny asi pršet bude. Ale já vás teda vítám u nového vlogu. Hned takhle na začátku chci říct, že pokud náhodou neodebíráte můj kanál, budu moc ráda, pokud začnete. No a jinak je teda pátek, je 1 hodina odpoledne, já čekám na Valču a půjdeme na jídlo, jdeme do Chili and Lime, já jsem tam docela dlouho nebyla a strašně se těším, to je taková naše, nechci říct tradice, ale prostě chodím tam často s Valčou, mají tam výborný curry. No a potom chceme natáčet nějaký obsah na Hero Hero, dost pravděpodobně Girls Night In, což je takový náš pořad, co tam máme, takže se na to moc těším, ale nebudu vám lhát, v tomhle počasí se mi vůbec nic nechce, nejsem absolutně motivovaná a musím se do toho trošku dotlačit, no. Potom vlastně až 5 hodin odpoledne mám ještě zubaře, takže jsem to i tak hezky spojila, protože to je kousíček od Vinohrad a pak už pojedu domů a dneska si hodlám číst, protože v tomhle počasí nejde ani nic jiného dělat. No nazdar! Chudáček, molo! Tak já už jsem u Valči, strašně jsem se nacpali, fakt nemůžu ani dýchat a nevím, jak teď ze sebe vyplodím něco chytrýho. A nakonec jsme se rozhodli, že budeme natáčet na téma Love Island a nějaké doporučení, i co jsme viděli třeba na Netflixu a tak, protože o tom se spolu bavíme často, tak je to i takový přirozený, takže vám dáme spoustu tipů na to, co stojí za to a co nás mega bavilo a jaký na to máme názor a tak. Určitě nějakou ukázku, když tak tady dám a my jdeme na to. Dali jsme si kafe, ať máme trošku power. A jdem to tady nachystat, nebo spíš Valča to nachystá, protože já jsem technický antitalent. Já nevím, co si o něm myslet. Jako spoustu lidí říká, že má z něho strach, že je prostě nějaký psychopat. Ale třeba, jako musím říct, že v této sérii je jakoby víc holek, který prostě taky jako neumí být úplně hot. Jo, a to je vlastně jako dokument, je to jako true crime dokument, ale je to fakt dobrý, jakože není to prostě nudný dokument. Za mě Netflix mi nejlepší dokument. Jo, asi jako, ale je fakt pravda, je fakt pravda. A když z toho dělali lidi brdel na TikToku, že prostě Netflix má ty dokumenty jak přes kopírák. Začíná tím, jak jakoby se tam oni usazují a je to jakože Are you ready to talk about this? Uh-huh. Yes. A pak je to takový to ta napínavá hudba, víš co? Ahoj, tak já vás vítám při pondělku. Já jsem se celý víkend neozvala, protože prostě venku, no však víte, prostě pořád pršelo. A rozhodla jsem se, že si dám fakt takový ten weekend off, kdy nebudu nic dělat, protože když jsem přijela po dovolené, tak to bylo dost divoké, takže jsem fakt potřebovala vypnout. Doslova zažít to, že se člověk nudí a neví, do čeho píchnout. Já jsem v sobotu byla doma, to jsem nic moc nedělala, to jsem fakt jako koukala na Netflix a podobně, ale v neděli už jsem vyrazila do fitka, takže jsem se zacvičila a potom jsem zase odpočívala nic zajímavého, takže opravdu jako nic, co bych vám mohla natáčet. Každopádně dneska už je pondělí a můj kalendář je docela nabitý, takže jsem si říkala, že popadnu kameru a minimálně se vám takhle ozvu. Teď jsem měla jeden call s klientkou, která začíná nově coaching a na 12. hodinu mám jednu osobní schůzku nebo konzultaci s klientkou, takže pojedu do Holešovic, do kavárny Typika, kde jsem už myslím jednou nebo dvakrát byla, je to tam moc hezký, akorát teda pořád prší, takže se mi do toho počasí vůbec nechce, ale nevadí. No a dneska jinak budu půl dne ve fitku, protože tam mám od 4 až do 7 tréninky, takže dneska nestihnu asi ani svoje cvičení, ale tím, že jsem byla včera, tak sotva držím tuhle kameru. Ale bude to dneska tím pádem hodně pracovní. Každopádně se vám budu snažit následující dny natáčet něco zajímavého. Chtěla bych něco dobrýho upéct, protože to počasí tomu vyloženě vybízí. Takže možná nějaký skořicový šneky anebo něco s hruškou ještě uvidím. A budu muset tvořit i zase obsah na Hero Hero. Nebudu lhát, jsem teď taká obecně demotivovaná, slyším to ze všech stran, že to všichni teď mají, myslím si, že je to hodně tím počasím, že prostě ze dne na den je ošklivo a zima, takže nějak se nemůžu k ničemu dokopat.
Jo, ale vlastně ještě jedna věc. Koupila jsem letenky do Londýna, takže v listopadu vás vezmu s sebou do Londýna. Je to jenom prodloužený víkend, ale moc se těším a reálně je to asi poslední taková jako dovolená v uvozovkách, co letos budu mít, protože letos se mi nějak úplně nedařilo cestovat. Byla jsem, když jsem to sečetla, v 5 zemích, první v Tatrách, takže Slovensko, potom jsem byla, kde jsem to byla potom? Jo, v Berlíně na prodloužený víkend, tak bych možná ještě letos zajela, ale nevím, jestli to vyjde. A no, pak jsem byla v Řecku, v Kodani a teď ten Londýn, no, takže 5 zemí. Schválně mi dejte vědět, jak často cestujete, protože pro někoho je to jako, že tyjo, to se nikde nebyla a někdo zase říká, ty furt někde trajdáš, takže dejte mi vědět. Mně přijde, že to nic moc není, že v dnešní době, jak je to cestování hrozně easy, tak vlastně se člověk může kdykoliv, kamkoliv zbalit a prostě odletět. Ten Londýn nás stal reálně 1000 korun letenka zpáteční, takže úplně jako wow. No, takže dejte mi vědět, jak to máte s cestováním. Mě už bolí ruka a jdu ještě dodělat pár mailů a pojedu na tu schůzku. Já už jsem v autě, trošku nestíhám, protože tahle konzultace se protáhla na skoro 2 hodiny, ale byla naprosto úžasná. Slečna byla skvělá, hrozně jsme si fajn popovídali a bohužel teda jsme řešili i téma toho, že se v uvozovkách napálila, protože za mě prostě pokud se dostanete do rukou někoho, komu jde jenom o peníze a ne vám pomoct a zaplatíte x desítek tisíc, tak já bych tohle trestala doslova, to je prostě, mě to tak trhá žíly, když si říkám, že tenhle obor má být o toho, že chcete lidem pomoct a o toho se třeba i odvíjí to, jak si nastavíte ceny. Ano, chcete mít zaplacený čas, na druhou stranu prostě je to fakt obor, kde pomáháte lidem, pomáháte studentům, pomáháte maminkám na mateřský. A druhá věc je, že prostě ten člověk neobdrží to, za co si zaplatil. Takže pokud budete váhat nad spoluprací s někým, u koho prostě máte takový divný tušení a stojí bambilion, vykašlete se na to. Fakt to říkám úplně upřímně, otevřeně, protože mě to tak strašně vytáčí, ale tak strašně moc, protože spoustu lidí je schopno se kvůli tomu i zadlužit. Jo, to možná přeháním trošku, ale jako ty ceny jsou někdy takové, že já když to vidím, tak mě se chce až plakat. Takže prosím vás, jsem teď trošku taková rozhicovaná z toho, ale fakt dávejte si pozor na to, komu důvěřujete a když někdo o sobě strašně moc se chválí a furt říká o tom, jak je nejlepší, tak asi nebude. Protože věřím, že člověk, který je dobrý ve svém oboru, má takovou pokoru na to, aby to nezmiňoval v každém postu na Instagramu. To je všechno, co jsem vám chtěla říct, ozvu se vám potom v klidu, vypla jsem si klimatizace, mě slyšíte. A jedu domů rychle se najíst, vzala jsem si zase z puzzlu salát, prostě můj meal prep taky trochu pokulhává, se přiznám, ale já doma ingredience mám, jenom prostě vím, že bych to nestihla uvařit, protože za hodinku už musím vyjíždět do fitka, takže jedu domů a potom se vám nějaká zase ozvu. Já už jsem se pustila do oběda, vzala jsem si teda asijskou bowl, kterou Pem miluje, tam hodně rýže, pečené zeleniny, je tam ale i takhle čerstvý salát, je to fakt strašně dobrý, kuřecí maso. Tak jako jestli máte poblíž puzzle salát, jste z Prahy, tak ta asijská bowl je taková jako podle mě ideální jídlo na podzim. Jakože takhle si fakt představuju takový ten comfort food. Tak je tady další den a já mám za sebou úplně šílenou noc, protože mě asi co hodinu budili komáři. 2 jsem zabila a podle mě k ránu jsem slyšela ještě jednoho. Já co tady bydlím, co už je nějaký ten pátek, tak jsem neměla nikdy problém s komáry. A já nevím, jestli je to tím, jak teď jako několik dní v kuse pršelo, ale jako 3 komáry, to mi přijde úplně šílený. Takže dneska si udělám výlet do drogerie a koupím nějaký rejt nebo něco, protože já odmítám nespat další noc. Já jsem fakt úplně hotová, už jsem měla 2 kávy, což na mě jako já moc kafe nepiju, spíš jako na chuť. A dneska už jsem musela dát 2, aby byla vůbec schopná fungovat. Takže úplně super. To jsem si říkala, že se nám také tvůrčí dopoledne a že natočím jedno video na Hero Hero, což udělám samozřejmě, jenom doufám, že budu schopná rozjet trošku mozek, protože mi přijde, že mi to moc nemyslí. Ale napadlo mě, že bych na Hero Hero mohla udělat takovou sérii trošku edukační, protože mi přijde, že moje podcasty jsou hodně takové založené na jako mých názorech, na pocitech a
Samozřejmě se vám snažím po praktické straně i radit, ale moc se, nebo ne tak často se opírám o fakta. To znamená, chtěla bych vás provést těmi základy, vyloženě říct, co je bílkovina, co je sacharid, proč dávat do jídelníčku tolik toho a tolik toho. A víc to jako specifikovat, aby vy abyste si vy z toho něco odnesli. To znamená, aby vy jste si pustili tu epizodu a pak si řekli, tyjo, super, takže teď v jídelníčku změním to a to, protože Veru to popsala trošku prostě jinak, než to dělám a tak dále. Samozřejmě každý si to může dělat dle sebe, ale jde mi o to, abyste se spíš orientovali v těch živinách a tak nějak třeba věděli, jak zapisovat do tabulek. U toho dělá spoustu lidí jako fakt ty chyby. Takže zkusím to dát nějak dohromady a pokud už to bude venku, tak vám to nalinkuju tady pod video. Jinak nebudu lhát, moje demotivující období stále pokračuje. A co jsem se tak bavila v okolí s kamarádkami, s klientkami, tak to teď máme všichni stejně. Takže nelámte si s tím hlavu, pokud se úplně necítíte jako namotivovaní, že přišlo září a prostě necítíme třeba potřebu každý den cvičit a podávat výkony. Taky se do toho musím trošku dokopat, ale od toho je trošku ta disciplína, že prostě si řeknete, hele, zacvičím si a rozhodně mi bude líp, nebude mi hůř, takže aspoň nějaký 20-30 minutový trénink vám neuškodí, a naopak vás posune k té rutině, které se potom dlouhodobě budete držet. Já jsem si říkala, že teď bych mohla jakoby provést nějaké změny právě v mé rutině, protože mi přijde, že poslední roky cvičím pořád stejně. Chodím prostě do fitka, jsem tam si zajdu zaběhat, ale nechodím třeba na skupinové lekce a mě teď dost lákají ty reformery, už jsem si v jednom vlogu o tom mluvila. Takže teď už jsem si našla studio, které není tak drahé, a protože mi přijde, že reformery stojí hroznou pálku, a říkala jsem si, že začnu chodit s kamarádkou, tak už jsem ji o tom obeznámila a taky se těší, takže zajdeme. A potom jsem zvažovala, to, o tom mluvím podle mě poslední 3 roky, že bych začala chodit na box. Já teď nevím konkrétně, jak se to nazývá, jestli je to nějaký kondiční box. Každopádně není to jeden na jednoho, je to prostě, je to do toho pytle, že pušíte. Jestli mě pozlouká nějaký člověk, který tomu rozumí, tak se asi chytá za hlavu, tak se omlouvám. Ale prostě musím si o tom zjistit nějaký info. Já jsem chodívala kdesi, ale měla jsem, nebo mám za sebou asi 6 lekcí, což je jako nic, takže potřeba to oprášit a začít chodit pravidelně, to super kardio. Zároveň zapojíte ten vršek, což já potřebuju teď a tak. Takže pokud se změní nějaká moje fitness rutina, určitě o tom udělám samostatné video. A teď už jdu natáčet, protože je podle mě už 10 a já jsem ještě nic neudělala. Pokud jíte zdravě a vypadnete z toho zdravého režimu, tak věřím, že víte, o čem mluvím, že se pak prostě necítíte úplně nejlíp. Jo, tak to je jasný, musím jíst víc ovoce a zeleniny. To vám řekne podle mě člověk, který o té zdravé stravě právě moc neví, ale jako ví, že prostě ovoce a zelenina je zdravé. No a po čem teda sáhnout, když ne po těch vysoce zpracovaných potravinách? Thank you.
hezký čtvrtek, já doufám, že mi nezhasne garáž. Každopádně budu se snažit mluvit rychle. Včerejší záběr, kde jsem mluvila, je nepoužitelný, protože hrozně foukalo. Ale abych vám trošku shrnula, co se včera dělo, tak jsem byla s marketkou Frank, hlídala jsem jí děti skoro 2 hodinky, když byla u kadeřníka. Jinak jsme se prošli centrem, dali jsme si maču a byl to hrozně krásný den. Nakonec jsem šla ještě k ní domů, objednala večeři, takže strašně jsem se to užila. No a jak jste mohli vidět, byla jsem i v kosu. Zamilovala jsem se tam naprosto do kašmírového svetru. A proto dneska sedím v autě a řekla jsem si, že si udělám mini výlet do Westfield Chodov, protože dneska odpoledne nemám klientky, tak toho chci využít. A chci tam mrknout právě do Massimo Dutti a do toho kosu, protože já jsem se zkoušela v takové hnědé barvě a říkala jsem si, že by možná nebylo špatné koupit si ho v černé. Sice to trošku nuda, ale já nemám žádný černý basicový svetr, kvalitní svetr, takže uvidíme, vezmu vás sebou, doufám, že se mi tam podaří něco natočit a let's go. Jinak bych vám ještě chtěla říct, že jsem si objednala pár balíčků během těch Marian dnů slev a byl to velký fail, protože jsem si objednala z HMK moherovej svetr, který stál asi 3000, takže jsem chtěla využít logicky tu slevu, protože to udělalo docela dost. A ta kvalita prostě vůbec neodpovídala. Bylo to premium kvality a já už jsem se takhle spálila v H&M-ku asi 3x a už to vzdávám. Fakt tam nebudu objednávat tyhle prostě dražší kousky. Přijde mi, že ta kvalita jde obecně hrozně dolů. Schválně jste si všimli, nebo asi jste si všimli, ale mně přijde, že Zara, Mango, H&M-ko, všechny tady ty obchody šly cenově strašně nahoru, ale fakt úplně neuměrně tomu, jak jsou nekvalitní. Takže i proto jsem se teď vyloženě zaměřila na obchody jako je Kos, Massimo Dutti a upřímně z těch offline obchodů je to asi tak všechno, kam chodím, protože jsem z toho smutná, člověk prostě pracuje, vydělává peníze, potom dá x tisíc za věc a ta se mu pomalu rozpadne za rok, takže určitě přemýšlejte nad tím, co si kupujete a jestli to má cenu za ty peníze, protože fakt jako mi přijde, že když si vemu prostě, jaký je průměrný plat v Česku, tak mi přijde, že to snad nemůžu myslet vážně. Jinak ty rozrejpaný cesty, to je taky česká specialita, hlavně těsně po létě, když si říkáte, že už to bude lepší, tak oni rozrejpou další cesty, takže reálně ty vlastně 45 minut pojedu 15 km. Ale to je prostě Praha, no. Pokud jste zdejší, tak tohle znáte. Tak já už sedím v autě, udělala jsem taky větší holíček, fakt jsem toho vyzkoušela docela dost. Byla jsem teda v Kosu a byla jsem v Massimo Dutti. V Kosu jsem vyzkoušela spoustu svetrů. Jeden kardigan, takový šedý chlupatý, ten se mi moc líbil a byl fakt příjemný. Byl ze 100% kašmíru, tak nad ním uvažuji, když ta cena byla teda vysoká. Potom jsem zase zkoušela takový ten větší svetr. Zkoušela jsem i jiné střihy, ale to jste mohli vidět, že mi nesedlo. Ten hnědý, já si prostě pořád nejsem jistá tou barvou, možná spíš půjdu do černého, ale asi to odložím, protože jsem nakonec docela zašopovala v Massimo Dutti. Vzala jsem džíny, co jste mohli vidět. Ono, tam byly hrozný kabinky, jakože nevím, teď ještě nevím prostě, jestli ty záběry budou úplně použitelné, snad jo. Každopádně byly hodně na tělo, ale strašně příjemné, protože mají vysoký podíl elastanu a jsou do zvonu. A jsou také hodně tmavé, krásně se hodí k balerínům, co mám zrovna dneska na sobě. A přišly mi také elegantní, fakt se mi moc líbily. A potom jsem si vzala ten kabátek, který mi přišel na záběrech takový zvláštní, ale v tom zrcadle to byla taká ta láska na první pohled. Fakt jsem se do něho úplně zamilovala.
A fakt mi přišel hrozně hezky. Prostě takový to, jak si něco oblečete a 100% hned ve vteřině víte, že si to koupíte. Takže jsem tam nechala docela balík, protože prostě Massimo, že jo? Ale mám z toho hroznou radost. Moje hladina dopamínu velice rychle vzrostla. A my holky jsme prostě v tady tom asi trošku jednodušší, ale prostě musíme si dělat radost, jo? Já už tady ukončím tenhle vlog, protože ho dneska potřebuji nahodit. Doufám teda, že to stihnu, no. A doufám, že se vám líbil. Zkusím ten další udělat fakt už víc o zdravém životním stylu, protože se mi to teď nějak nedaří. I když jsem začala cvičit, ale prostě natáčet se není úplně easy ve fitku. A měla bych přestat točit, protože řídím, když se tady pohybuju šnečí rychlostí. Takže mějte se krásně, koukejte dál na moje vlogy, nezapomeňte komentovat, lajkovat, odebírat a těším se příště. Ahoj!